zaslechla miliony lidských příběhů. Postavili mě tisíce vašich rukou a jste to vy, kdo mi dává život. Vám vděčím za to, jaká jsem. Já jsem vy. Vy jste já. My jsme právo. My jsme také Práh. To už je zase prvního? To není možné. No, vždyť už jdu. Spočítala si Práh časa? No tak, teď není čas zahradit. Chvátejte, musíme pryč. Za chvíli ten rám se zase vyrukne. Ale ona nás neslyší. Narvala si gradule do uší. Kacicka, šli oříšky. Vyjdej na způsob. Ještě by ti to po cestě zaskočilo. A ne, že si zase budete dělat oka to boga. Zbav si hodně věci, odletáme pryč, za chvilku ten radňal zase spustí. Zastavte, nikam neutíkejte. Letos je to i pro vás. Thank you.
jsme Praha. Šťastný nový rok 2020.